olsun da evet. Tam se dělá ten tapek. Jste za retarda. Kurva. Máš? Ještě týpek z toho hausu tady vzadu. Takhle je. Haň do dva tejpce. To ještě neviděl. Ne jo. Už tady je ta tejpka. A kolik má jako matra? Jsem říkal Max, že mi pod rukou matkou. Já jdu tam. Ještě vyfajtím, bro. Solo nebo co? Akorát dostal z toho pada tady ten jeden. Ne solo. Ok, tam půjdu rychle, vezmu ten model. Bude nice easy. No jo, že rychle to je kurva. To je kokot, kámo, proč to prostě nezruší? No! Dobrý. Ok, druhý, on tě pušuje prostě, ale... Tak minus 90 dostal. Nebude nic od sebe ho pušnout. Ten druhý se healuje. Cracklay. Tam co mi dává s tou kombatkou? Mi dá strašný bomby s tou kombatkou. Já tak na to znám takovou matky v pohodě. Ten druhý byl low, když jsem nahypoval. Přebíj kulomet, bro. To vyběhne, ne? Jo. Tak kokot. Já, jakou brokovnici měl? Ježiš, on je kokot. Dead. To on zaběhne do voltu. To je idiot. Co měl? Voltáže, jak se říká. Ty pičo. Ok, tady letí, ok. U mě letí, přeletěli. Dva typci, ok, u trezoru jsou dva typci, od shockwaveoval jsem. Jdu za tebou. Jeden je cracklay. Dostali beam jak svině. Nice. Ježiš, já jsem vím od dalších, je na hit, ten druhý, nice. A jde další duo, jo, další duo. Od voltu. Ok, shockwave je na mě. Dostal jsem přes držku. Je, o, 50 white má ten tvůj, 50 white. Jdu nahoru. Jdu. Nice, jsme chudá. Co dělaj? On umře na mina, se tam tady tak jeden. Dead. Mám ho shaknout? Nebo ho máš? Máš. Holo, kolik je tam lidí? 70? Kamu tady jsou tak 3-2. Jdu za tebou. Na páčkách jak svině, OK. Do. Jsem to. Nemám náboje, kurva. Už jedu mě v boxu. Cracklay. Nice. Zaraž. Já bys to viděl. Ty bych měl pistolku, ale na kontrolleru. Droplo.
Krakena je bílý. Cár. Co ti dal ale ty kokos? On se neměl hejbat, aby běhl úplně takovým tím dračím momentem ty kokos, tak ohybal těch stran a přistoupil před láskáma. Máš tady před náma, ježiš. Mám high. Minus 80. Minus 100, je na hejtle, že... Nice. Ten druhý je dole. A co jsme mu dali? I pre-fire. Jako nevím, na čem jinak je dva tejpce, on to editne prostě. Cracklay. Hele, co dělá? Au, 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 já jsem dostal B-Max svině. Ok, já jsem dostal z hory. Healu se, dostal jsem beam. Co, kam, já jsem tak dostal beam. No ty fo, on je po nějakej to. Poslední tady psi jsou byli usaltem, jsem. On mě pusha. Jdu. Cracklay. Dead, nice. Dead. Easy. A ještě to jsou. Ještě někdo, nebo už ne? Teď ne, já to přelítne do piče, já jsem dole, odnikl jsem. Ok, kam, teď si připadá jak season 1, nějaký ten klip, jak tam lenul na bejsku raketometem. Co je za hráče? To je totální nuly. Kam, co dělá? Je na hit? Ne? To padne ten dropu. Ale jako dobrý tohle týpek. Co dělaj, kámo? Jste za hráče prostě. Máš ještě 15 lidí. Máme 30 kill v questky. Já ještě skrpám. Ne, to ti jebe. Kde? Jak je na. Au, střílí mě z hory další duo, ale... Co na tom baráku? O! Cracklay. Co mám za kamerem čupí? Na tu horu jdou další tejpci. Máš shockwave, zase máš, co? Dáme dávám bounce pad. Au, co mi dal? Au, dostám do zad, je krekle jela. Ne! Proč je naše plavila taky, hala? Tady je, na tom baráku. A kámo. Tady je ten stromeček. Najebál. To je god. Píču jako bombu mi dal. Na, jo tam. Au, kamo. Kde? Nemůžu najít. Máš? Mě sprejou z té hory pořád je bliny. Jo, ale zde se to vlastně platí. 50. U mě je tapek. Víš, že tam půjdu tak, jak je. Počkej, chilluješ? Mě dal strašnou bombu. Aha, mě duo.
dát. Můžeš něco udělat, kurva? Ne. Last, no scope. Nemám snipla, kurva. Čekej, kam to jde? Jo, to je tam. Hm. Nahitovat a skočit mu do ksichtu, pampou. To bych, že jsem ho dělal. To málo matěl, bro. Tam je. 30. Krekni ho aspoň. Je kreklej, je kreklej. Jo, jo. Popl si rybu, ale. No, docela. Jenom má matro, dobrý. Pustaj mi paráma. Paráma ještě, ne? Nemůžu, já taky letím. BOOM! Mámo, easy. Nebo ne, dá jsem mu 30. Nice, 35 kg, jak si čilo, já. Nice.